Zdravím všechny modeláře. Rád bych vám dnes představil náš nový výrobek s názvem Standbox. Jedná se o flexibilní modulární systém určený jak pro stavbu, tak pro údržbu, transport a skladování RC modelů letadel. Specifikaci vhodných modelů, které jsou určeny pro Standbox, najdete na obalu. Podrobně si popíšeme jednotlivé díly po rozbalení. Na druhé straně balení najdete podrobný obrázkový návod, podle kterého Standbox jednoduše sestavíte. Přistoupíme k rozbalení Standboxu. Vezmeme si odlamovací nůž, rozřízneme folii a podíváme se dovnitř. V balení Standboxu najdeme 4 kusy rozpěrných hranolů, 2 a 2. Dále zde jsou 4 kusy podpěr, z nich jsou 2 podpěry určené pod křídlo a další 2 podpěry jsou určené pro trup. Další příslušenství Standboxu je transportní popruh, spony, lopatka, klíčenka na krk a tento malý segment, který je určen pro spojovací trubky křídel. Všechny pěnové originální díly jsou označeny logem Standbox.